Dobrý den, toto je video pro studenty, kteří se necítí moc v kramflecích při zadávání matematického výrazu do řádku. Rádi by ty výrazy psali už v tom dvourozměrném zápise, tak jak je na obrazovce. Takže těm ukážu, jak na to ve webworku a potom, jak si tu volbu v tom webworku zpřístupnit. Použijem plugin Matquill, který vlastně tu danou funkcionalitu umožní. A když si tady prohlídeme předváděčku, tak tady je, co je potřeba mačkat, aby se postupně ten vzoreček pro výpočet kořenu kvadratické rovnice tvořil. Jo, a jde vidět, že no, někomu to třeba může připadat, že to je výhodnější. Jo. Za mě teda já si myslím, že čím víc vědy a techniky tam v tom je, tak tím hůř, protože se víc věcí může pokazit, ale k, kolik lidí, tolik názorů. Jo, čili já, když bych tady chtěl třeba ukázat, jak by to vypadalo, když bych chtěl zderivovat 5x plus 4 na 8, tak když derivuju mocninou funkci, tak se ten exponent dá dopředu jako konstantní násobek, ten ta závorka zůstane, čili tam píšu 5x plus 4, to plus, tady mám anglickou klávesnici, takže se shiftem ukončím závorku, zase se shiftem, a je to na sedmou teď mezerníkem vyběhnu z toho exponentu a ještě tam bude krát 5. Můžu napsat teda rovnou pětku, anebo abych to měl pro jistotu líp naformátovaný, tak si tam dám hvězdičku, jo? Či zase se shiftem to píšu, krát 5 a měl bych asi mít už tu derivaci. Takže dám odesat odpovědi. Jo a je to tak opravdu, teda uh, takhle uh, ten plugin rozpoznal, uh, co jsem tam zadával, uh, takhle to je interpretovaný a je to správně. Když bych se ještě přepl třeba do další úlohy, tak tady když bych chtěl uh, zase zderivovat, čili derivujeme mocninou funkci, to znamená, že ten exponent se dá dopředu, krát závorka, tam potom bude v závorce ten vnitřek, čili 5 krát x na druhou. Vyběhneme z toho exponentu plus 4 a konec závorky. Teď to bude umocněný, čili shift a šestka na anglické klávesnici, abych dostal ten zobáček mocnítko, na druhou třeba šipkou vyběhnu e, z toho exponentu, krát, teď se mi to tam nelepí na sebe, e, a derivace to vnitřní složky, to znamená pětka, krát... E, Derivace x na druhou je 2x. Jo, ty písmenka, které se tam zobrazují, tak to je jenom tady pro uh, demonstraci toho programu, jinak vám se to tam zobrazovat nebude, ten černý černý proužek, uh, ten černý proužek dole. To je jenom, abyste viděli, teda uh, co mačkám. Vy normálně budete mít uh, tady uh, toto políčko a tady napravo nějaký další... Uh, tlačítka, když byste chtěli třeba zapsat pí nebo odmocninu, ale myslím si, že je lepší uh, si se naučit odmocninu psát stejně jak vatechu, lomítko, sqrt, a potom můžete napsat pod tu odmocninu, co chcete třeba pít, tak zase stejně jak vatechu, lomítko, pí. Jo, anebo stejně jak ve webworku, pí a ono se to taky správně rozpozná. Já tady tyhle, ten, tyhle z ty věci, které jsem tam naťukal, tak ty já smažu, protože ty do té odpovědi nepatří, no a když odešlo odpověď, tak je to správně a je to teda ekvivalentní tomu, co jsem už tam jednou odpověděl. A ještě poslední věc, kde si to zapnout, takže já si to tady k zmenším, ať vidíte teda celý ten, celou tu stránku, tak jak ji většinou vidíte. A kde to? Tady k uživatelské nastavení. Tam si můžete změnit heslo, tam si můžete změnit svoju mailovou adresu. Tak pojďme. Co tam ještě můžete změnit? A ještě teda to, jestli použít rendrování matematického výrazu za chodu, bych to asi přeložil. Jo? Use leaf equation rendering. Když tam, když se překliknete na ano, tak to bude vypadat tak, jak jsem zrovna ukazoval. Když to přepnete na ne, tak budete mít to klasické nastavení, jak jsme to měli od začátku, od začátku, semestru. Takže když si třeba otevřu integrály, Jo, tak tady je to klasický, to klasický zobrazení těch matematických výrazů, tak jak jsme byli zvyklí to psát do teďka. Za mě teda si myslím, že tady tohle je lepší, efektnější, efektivnější, teda protože to je rychlejší, je menší nebezpečí, že se něco pokazí, ale kdybyste náhodou chtěli, tak... čekat já, já se tady otevřu v novým panelu. A dám si, že to chci uh, zase ten plugin zapnout. Tady si to skopíruju. když byste chtěli teda uh, mít tu nějakou tu rozšířenou funkcionalitu, tak si to můžete zapnout, ale uh, ty odpovědi, které jste tam už zadali teda, tak pořád se počítá, že jste je odpověděli, že ty úlohy máte správně, ale tady se ukazovat nebudou. Jo? Nicméně, jakmile to tam všechno naťukáte to, které zrovna to na e, takže exp tak to bych asi musel teda udělat celý od začátku, čili minus 5 lomeno A krát E umocněno na, na minus A krát X Jo, a odešlo odpověď. E, tady si můžete všimnout teda ještě, že jsem e, zapnul nějaký e, rozšířený logování e, informací, které e, jsou o tom, jak studenti prochází těma úlohama. E, mně se to potom bude hodit třeba, když e, se budou psat zkouškové písemky, zatím si toho všímat nemusíte, jenom teda, že sbíráte nějaký, říká se tomu gamifikace, no někomu to může připadat zábavný, že získává nějaký oznaky, ale pro nás je to teda minorita, pro nás je to vedlejší efekt teda e, nějaké funkcionality, kterou já tam potřebuju kvůli zkouškám. Jo? A tady jde teda vidět, že e, jsem odpověděl správně, no a ta předchozí odpověď teda, ta, nebo ta odpověď na tuhle otázku, ta, to jsem nezadal, čili to je červeně, ale už jsem to jednou měl odpovězený, čili už se uh, počítá, teď se mě to teda zakrývá uh, tím poličkem. už se mě počítá teda za tuhle tu otázku pořád 100 bodů. Jak, jakmile těch uh, 100 bodů, ne 100 bodů, 100% bodů. Čili jakmile tu otázku máte odpovězenou na 100%, tak uh, už si to nemůžete pokazit a můžete se klidně pohrát teda s tím, jak tam zadávat ty výrazy.